Brněnské Maloměřice byly soupeřem Rožnova ve třetím kole druhé házenkářské ligy dorostu. V tomto utkání mladších dorostenců se v modrých dresech hrající domácí ujali vedení hned v úvodu zápasu. Poločas vyhráli o 10 gólů 19:9 a také v této druhé půli si udržovali stejný náskok. Nejlepším střelcem domácích byl Halamíček, který dal 8 branek. Dařilo se Španihelovi a na levé straně si dělal místo Kantorek. Na začátku 35. minuty už mladší dorost Rožnova vedl 26-16 a o výsledku zápasu bylo rozhodnuto. Maloměřice díky sedmičkám dokázali upravit skóre, ale jejich další šance pochytal pohotový Ondriáš. Domácí nakonec vyhráli hladce 34-25. Hostům, kteří měli na soupisce jen 8 hráčů, v závěru utkání došly síly. Na druhé straně se začaly šetřit opory rožnovského mladšího dorostu pro nadcházející zápas starších dorostenců. V něm nastoupili Halamíček, Španihel, Kantor i brankář Ondriáš a také jejich zásluhou porazil Rožnov Maloměřice 27-23. V tabulce druhé ligy mladšího dorostu je Rožnov bez jediné porážky jen díky skóre čtvrtý, starší je na třetím místě. V příštím kole jedou do Olomouce a pak hrají v Hranicích.